Dobrý den, vážení spoluobčané, jmenuji se Miroslav Balcar a bydlím ve Vítkově. Budu kandidovat již do dalšího volebního odvojí za stranu starostů. Jsem teda nezávislý kandidát. Moje přání je takové, abychom hlasovali při zasedáních ne podle politických stran, ale podle zájmů občanů Chrastavy, tak, aby to vyhovovalo všem lidem a ne politickým stranám.